Nejlepší absolventská práce týkající se chytré infrastruktury a energetiky, inženýr Jan Vysocký, PhD. Jan Vysocký vyvinul software, který používá nejmodernější algoritmy umělé inteligence a dokáže tak zajistit například to, že kolísání velikosti napětí napříč sítí bude minimální a místní výrobní a akumulační kapacity budou využity optimálně. Autor disertační práce tak prokázal vysokou fundovanost a zkušenost, a to nejen na teoretické, ale zejména na praktické úrovni. Tématem mé disertační práce bylo vytvořit systém pro řízení elektrické distribuční sítě. A to tak, aby tato síť pracovala pokud možno co nejlépe, pokud možno optimálně. Díky tomu mému systému dosáhneme toho, že uživatelé mají vyšší kvalitu elektrické energie, což znamená, že například u nich méně kolísá frekvence, méně kolísá velikost napětí. Na druhé straně z pohledu provozu té distribuční sítě můžeme dosáhnout toho, že jsou nižší výpadky, nižší četnost poruch, anebo například, což velice ocení ti distributoři, že jsou nižší ztráty elektrického výkonu, a tedy energie. A tomuto tématu jsem začal věnovat proto, proč se vlastně v něm tak nějak skloubí plno věcí, které mě zajímají. Primárně to, že je to založeno na matematickém modelování, dále je tam problematika těch distribučních sítí. Už před těmi několika lety jsem viděl, jaký bude mít velký dopad na distribuční síť to, když se do ní začnou velkém připojovat takzvané distribuované zdroje elektrické energie, to znamená, to jsou všechny ty malé fotovoltaiky, případně nějaké malé větrné elektrárny. No a taky vazba na ten průmyslový sektor je tady přímá a skutečně je to něco, co má okamžitý dopad na české veřejné blahobyt, tak řekl.